Teď další zastavení. Je to místo zvané Čarné, podle stejnojmenné obce, která zde stávala. Je to nádherné údolí, ale je lidu prázdné. Je tady slyšet zpěv zvířat. Blání potoka někde dole. Je to nádherné údolí. Jsou tady pohromadě zajímavé věci. Je tady další vojenský hřbitov, na který se za chvilku podíváme, ale především je to velmi smutné místo. Ta obec ležela za těmito symbolickými dveřmi. To jsou opravdu symbolické dveře vedoucí nikam. Ano, tam zatím, za těmi křovisky, za těmi stromy, tam všude dole a nahoru, odkud jsme přijeli, tam všude stávaly domy a žili lidé. Dokonce tady byl i kostel. Všechno bylo zbouráno. Tady na tomto plánku vidíte, jak vypadala ta obec, jak byla dlouhá podél potoka a kde se nalézaly jednotlivé instituce, například škola. A to je zřejmě místo, kde stojíme. Mě se to ani nechce popisovat, protože by se mi trošku lámal hlas. Je to v azbuce, jsou to jména jednotlivých chalupníků, obyvatel, několik domů. Ještě v roce 1936 tady bydlelo 300 pravoslavných, jeden katolík, řeckokatolík, jeden římský katolík a jeden žid, který měl obchod. Byla tady základní škola, čítárna a tak dále a tak dále. Všichni byli pak vyvezeni, tady to je krásně napsáno, v akci Visla do okolí Lehnice, Stínavy a v Dolním Slezsku. To je úplně jiná historie. Odtamto zase putovali Němci a Dolní Slezsko je dneska polské. A byly zničeny totiž i cesty, jak jsem se dozvěděl od místních. Úplně všechno, srovnáno se zemí. Naštěstí nebyl zničen tento hřbitovek a za ním lesní vojenský hřbitov, na který se půjdeme podívat. I tento hřbitovek za mnou projektoval Dušan Jurkovič. Ne všechny ty hřbitovy, které navštěvujeme a které tady jsou, Podkarpatí, já to říkám z hlediska polského názvosloví. Ne všechny jsou renovovány do původního stavu. Některé zarůstají a jsou téměř zapomenuty, stejně jako tady ten hřbitovek v Čarném, což je místo, které které kdysi bujelo životem, neb to byla obec o 300 obyvatelích. Dnes je tady pusté údolí. Opravdu pusté. Pojďme dovnitř. Tabulka říká, že tady je 316 Rusů, 61 Rakušanů. Oprava 1998. Chvála za to Pánu Bohu a dobrým lidem. Tak vidíte, jak to v životě funguje. Tam dole už dávno strouchně byla těla těch mrtvých, bezejmenných. A mezi tím tady vyrostla těla vzrostlých buků a jiných stromů.
tenhle hřbitovek je sice smutný, ale je to jeden z nejkrásnějších. Nejprostších a nejkrásnějších. A další symbolické dveře. Další symbolické dveře zaniklé obce, vysídlené obce karpatských Lemků. Dlouhé, dolgě, nebo dlouhé. ...1581 až 1629 se tady nalézaly tři dvorce. Valašské a soltyšské. Tady všude byly Valaši, já o tom už ani nemluvím, protože Karpaty to jsou Valaši. A nádherná příroda. Ale to, co je za dveřma, je nádherná příroda, ale také smutek. Pustina po zaniklých obcích.